No takhle to tak nějak rozsypej to. No by se to asi rukama mohlo, Eviku. No, to by... Pozor, nevidím. Promiň. Jo. Jo, dobrý. Teď dáme z druhé strany. Eva rozváží hovna. Ty nech to. Jo, tak... Koblížky. Jak jsou škvíry, tak to tam hoď a půjdeme k dalšímu. Koblížky pod Josefovým dubem. No, super. Dobré, teď jeden tam. Kurva, tady to vypadá, vole, jak by byla druhá světová válka, byla při třetí. Samé bunkry. Eva si tady z toho udělala normálně v mizí hoteli. Tak, díky Peťovi dostanou normálně hmyzové broučci žrádlo. A tak se zakládají hmyzí hotely. Dost, radši. Jo, protože ona tady má ještě zadu jeden. Takhle se tady Eva hraje s hmyzima hotelama, tak to vypadá. No, no, tam to a teď dáme sem. Pět jich máš. Co? A tam máš jeden rozdělaný. A tam ještě. No, a já to tam hodím. A to ještě pohrabu a zase listím. Tam jsem to listy dala dřív. No a zasup to nám úplně tam dozadu, nejde to tam? Dobrý. Tak. Koblížky od Pokorných. Vidíte, co se u nich dělá? Také kvalitní. Vidíte? Jaj, koně. Tak uvidíme, jak to tady ožije. Za pár dnů. Jo. Jo, super. Tak, a ještě máme jeden. A tady vidíte, co taky, tohleto se bude jmenovat Království Ferdy Mravence, protože jsou tady takové obří mraveniště, které nějakým způsobem zpropagujeme. Takže nejenom hmyzí hotely, ale i takové nádherné mraveniště tady jsou. Tak. Takže tady vylezu na taký kopeček. A vidíte poslední, pátý